Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Dneska to bude se strojem Bet 25T s desítkovým francouzským lajtem na mapě Canyon. Uh, doufám, že to je Canyon, já si myslím, že jo. Před více než rokem, konkrétně to byl leden 2018, se přesně na této mapě, přesně z této báze, uh, jsem vydával podobný video. Byl to 1v3 Outplay, tenkrát to bohužel nebyl koloban, protože tady, jak je ta Death Star, tak byla Avky je sedmička, která bohužel, kdyby tam nebyla, tak toho kolobana mám, ale tím, že jsem jakoby nebyl sám v té výherní situaci, tak jsem kolobana neměl. E, takže zhruba o 400-500 bitev s batem e, díl a z, rok a půl později, se opět vracíme na kanion z této báze a tentokrát už kolobat bude. Takže konec bude, myslím, hodně pěkný, tak dokoukejte do konce. Desítkový matchmaking, ale docela příjemný, jenom tři desítky na každý straně, to znamená, že je tady, je tady relativně vodu zmí HPček, než kdyby tady bylo víc desítek, ale samozřejmě je lepší s desítkou fightit proti devítkám, i když zrovna s batem to je úplně jedno, protože i ty devítky vás probijou. Kdybych tady měl, nevím, třeba e e E5, e v Bčku, něco takového s pancířem, tak tady samozřejmě jsem rád, jako jsem radši za ten matchmaking s těma nižšíma týrama, a všem tady to je úplně jedno. Razím teda hnedka na, na mid, zkusit něco spotnout, bylo to teda hraný, bylo to teda hraný, ještě zmíním, bylo to hraný na streamu, na mém streamu, v popisu tohohle videa odkaz na můj Twitch kanál. Rozhodně dejte follow, ať můžete třeba takovýhle byty vidět naživo a přijít si tam za mnou někdy pokecat na stream. Takže uh, jenom taková jenom taková připomínka. Uh, takže tady hnedka vidím na mid, uh, spotuju tady šede dvojku, nebudu tady nějak píkovat, protože mám jenom sedmostupňovou deprese s tím baťákem, uh, takže odjíždím. Tamhle se spotla wafle, takže já si najíždím zatkem. Uh, to je do, věc uh, dobrá, když se naučíte. Jenom počkem až odzoomuju, tady čekám jestli ta wafel va píkne a tím můžu poslat hečko, uh, mám ještě grillík, tak posílám uh, mu cr -ko. ovšem wafel už hečínko a grillíkovi myslím ještě taky pošlu jedno cérko. Uh, naučte se s baťákem najíždět vlastně takhle z rohu zadem, no, pozadu, prostě nacouvávejte si. Vy máte věž vzadu, to znamená, když vyjíždíte zadkem, ukazujete menší, menší část a vy hodně rychle zrychlujete. To znamená, když se na vás například ten stroj, ten nepřátelský tank, na který koukáte, podívá, vy snadněji vlastně utečete spoza toho rohu tím, že vyrazíte dopředu než dozadu. Taková jenom, taková jenom rada pro hranic s baťákem, ale je to za mě myslím docela důležitý. Uh, takže netko mám nějaký první první, nějaký první damage, první tisícovečku na první zásobník, což není špatný. Uplynula první, první, minuta, už víme, kde, kde mají v podstatě celý nepřátelský tým, e, takže to je super. Já teďka budu najíždět na tu šedé dvojku, ovšem roz, roz, rozmyslel jsem si to, protože tamhle se spotlo to ST s tou IS-8 a já tady rozhodně nemám v plánu nějak jako bídně umřít. Šedé dvojka tady na mě zkouší nějaký rány přes ten horizont, ovšem nepovedlo se mu to. Takže já tady teďka budu jenom čekat, co se bude dít. Estovka, bohužel mě tady trefila, to byla chyba z mé strany, nedala jsem si pozor. Dal jsem jednu ránu, bohužel další ve jsem neproměnil, a svítil jsem za to ještě jednu ránu od té šedé dvojky. Takže tady ta pasáž toho druhého zásobníku se mi jako rozhodně nepovedla. Prohráváme v jeden tank, nyní to teda naše wafle srovnala zabitím nepřátelského grilla. A teďka já se tady snažím rychle nějak ujet, protože jsem se tady opět dostal před nepřátelský děla, což není to dobrý. Takže já tady teďka zkusím nějaký rány na to STčko. Můžu střídat CRka, protože to dělo je relativně přesně. Bohužel, bohužel, tady mě trefilo opět ta dvojka. A já jsem tu jednu tu STčko, takže tady jsem si už tu vlastně třetí ránu pojistil hítem. A opět prohráváme. Situace nevypadá vůbec dobře, ztrácíme HP a nemáme moc map control. Uh, nepřítel drží střed, což je hodně nepříjemný. Takže já se tady opět snažím nějakým způsobem přemístit a teďka zkusit zabít tu wafli, což se mi povede, protože nestil prostě odcouvat. A tamhle ještě zkusím ránu na, na, tu stovečku, vyjde mi, bohužel mi nevíde. V uh, bounce jsem ho. Takže nyní už prohráváme o dva tanky, skoro dva čtyři. to znamená, že oni mají pět tanků, my pouze tři. A tamhle je ta šed dvojka, kterou teďka, myslím, se pokusím nějakým způsobem klipnout. Podařila se mi jedna rána, bož je jako velký podprůměr. A tamhle konvej, já jsem teďka něco psal, nebo nevím, co jsem dělal. A tamhle konvej, takže já konvejově posílám jednu ránu a druhou ránu, která bohužel dala za 0 do pásu, to mi rozhodně v této situaci nepomohlo. Že nyní to je 2v5, Estovka teďka dostala hodně na frak, Uh, abych jenom trošku osvětlil situaci. Je tady e s na zádech, má IS-8, nepřátelskou e s a před tou e s jsou tři tanky. Ovšem, když vidíte, jak mají docela málo HP, to znamená, že tady přijde na řadu uh, prostě kouzlo zásobníků. Opět vidíte, otáčím se, nejíždím si vlastně zadkem, abych potom mohl se schovat tím, že pojedu dopředu, což je výrazně rychlejší. E s zabíjí konveje. Uh, mně se, tady mě se tady povedlo rollnout na jednu ránu těch 327 do té šedé dvojky, to znamená, že to rozhodně pomohlo. Mám ještě dvě rány, to znamená, že tady ta bohužel podstřelila. Myslím si, že tohle to bude hít takhle do boku té věže. A aktuálně to je 1v3. Estovka zabila tu naši estovku, to znamená, je tady na tom balkoně i 8 které je na ránu, ST na dvě, estovka na pět rán, na čtyři na pět rán podle RNGčka. Takže Aktuálně už to, to, je teda jedna V3 koloban situace a uvidíme, jak se s tím podaří vypořádat. Takže já tady drze projedu kolem těch hevin a pokusím se nejdřív zabít IS-8. V těch, těch situacích je důležité se nejdřív zbavit děla ve hře. To znamená nejdřív zabít IS-8. Ona tady spadne dolů, to znamená, že já si ji zkusím zabít. Bohužel tady, bohužel, to nebyla se ani chyba, prostě měl rychlejší reakce. Nečekal jsem, že mi tu, že mi tuhle tu ránu stihne dát, ale dal Okamžitě po tom, co jsem zabil tu IS-8, přebijím se celý zásobník, ať mám samozřejmě maximální potenciálního děla a odjíždím. Mám ještě 3 minuty času, mám velmi pohyblivý, mám velmi pohyblivý lightko na otevřený mapě, takže tady mám relativně docela velkou šanci tu bitvu vyhrát, pokud to zahraju chytře. Takže já se dostávám semka do toho městečka, vidím, že nepřídel začíná kepovat. Tady se mi povede spotnout S-tovku. Teďka to bude? teďka tady se objeví S. Takže mi se tady podaří jedna vstupní rána. Tady, ta byla důležitá. Opět uh, dám si přebět zásobník. Uh, už až za chvilku, já jsem nevěděl, jestli ta stovka třeba ještě nezůstane na tom horizontu. Takže to ST je na dvě rány, S s trochou štěstí na jeden jediný zásobník. Uvidíme, jak bude RNG přát. Uh, teďka už kepuju oba, já mám 3 kg, 4200 damage. už mám relativně slušnou bitvu, takže rozhodně nechci prohrát. A nyní teda mířím k mému takzvanému dekepovacímu domečku. Na této mapě jsem si stanovil termín dekepovací domeček a to je přímo tenhle ten domeček, který je tady úplně geniálně daný. Tenhle ten domeček totiž je přímo na té pozici, kde můžete dekepovat bázi. Já to můžu asi trošku ještě posunout a vysvětlit to až na místě. To znamená, tady je dekepovací domeček, já počkám, než se, jinak tady teďka, samozřejmě zase, jo, nejdřív se pokusím zbavit se děla ve hře, to znamená, zabiju tady to ST, dám mu dvě rány, Estovka neví, odkud to jde, myslela si, že to šlo z druhé strany, to znamená, otočila mi věž, a takže se já jsem mu dal ránu, Estovka tovka je teda na dvě, přesně na dvě, s přesnýma rolama jako na dvě, což je fajn. A jinak de dekepovací domeček. Je tady křový, který vám zvýší kamufláž, to znamená, bát má hodně velký kamo, to znamená, tady spoza to kroví mě nespotli, když to nebylo zas tak daleko. A i kdyby vás spotli, můžete si jednoduše zajet za tenhle barák. Takže dekepovací domeček opět nesklamal. Pořád nesvítím, takže teďka se pokusím ujet st ST mi tady píše WTF, chudák vůbec nevěděl, od, odkud to přišlo, tady opět kamufláž baťáka podržela, už mě tady i chválí spojenci, opět nejíždím si zadkem, ať ukazuju co nejmenší část, dávám estovce ránu a nebudu zbytečně píkovat a vystavovat se riziku, že mě snapshotne. Mám ještě minutu času, přebiju si zásobník, tady jsem teda svítil a tady mě ta estovka netrefila, to bylo docela štěstíčko, i když on asi neměl na tuhle vzdálenost úplně šanci. A proto já teda využívám to, že on nabíjí a zkouším tady ránu. Kdyby nevyšla, v zásadě to nevadí, protože bych ho objel zleva. Mám ještě minutu, takže bych to stejně asi vyhrál. Takže, mm, ovšem tady zku, zkusím toho hýta, jestli trefím, probiju a rolnu. Trefím, probiju a rolnu. Takže touto mm, touhletou ránou si zajišťuju svůj pátý kill, Redly Voltersovku, 5700 damage a kolobanka. Což je fakt pěkný. Uh, takže to je taková bitva s Baťáčkem. Uh, bude se to video právě, aby to byla anotace na to video, na to rok a půl starý video s Batem z této z, týhle, tý strany, z týhle báze, který se jmenoval Outplay, tak tohle video se bude jmenovat Outplay s pořadovým číslem 2. Rozhodně můžete najít i tu minulou bitvu, bylo to v podstatě to samý. Po, taky jsem tam používal dekypovací domeček, jestli se nepletu. Prostě na téhle mapě, když máte Baťáka a spojenci jsou pomalý heviny, který to nehrají úplně chytře, není těžký tyhle ty situace vyhrávat. Bylo to MK, tak ještě aby ne. 1556 basics, hodně pěkný. Teda nemám žádný spotting s Baťákem, což se nedá nic dělat. Hold, tady jsem spíš byl damage dealer než scout. Válečník, high caliber, red level trsovka. mám tady obránce za decap, koloban, já si myslím, že není co dodat, jelikož to byl pětinásobek zrovna, protože v tom eventu, kdy byl pětinásobky k tomu pětiletému výročí hry, tak se mi povedla tahle, tahle, tahle ta bitva. Ještě bylo to na streamu, takže v popisu tohohle videa odkaz na můj Twitch kanál. Rozhodně, sledujte, přijďte někdy na stream pokecat. Tak to bylo teda necelých 12 000 expů, což je fakt pěkný jako. Ta stovka ještě ne, neměla úplně špatnou hru, ale pak tady v podstatě 0-0 nic. Co se týče efektivity střelby, nebyl to úplně špatný na baťáka. 25 rancových střel, 24 trefil a 22 z nich udělalo damage, což je pěkný. Co se týče zkušeností, jelikož jsem měl samozřejmě za prý file na XP na free XP, tak 2,5 tisíce freeček, což je jako naprostá paráda za jednu jedinou bitvu. Takže za mě spokojenost. Můžete mi napsat do komentářů, co, jaký je váš názor na tu bitvu, na ten leták, na tuhle mapu celkově můžeme rozvinout nějakou diskuzi k tématu. Tak jo, já vám poděkuji za váš čas, doufám, že se vám video a bitva líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like, ještě jednou, připomínám v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, dejte follow, vidíme se u nějakého dalšího videa, nebo streamu. Tak jo, mějte se a ahoj.